Studenti budou pozdraveni dvakrát. My si vás tady vážíme. Ctění studenti. Dítky veselé. Školní přátelé. Středoškoláci, záškoláci, poškoláci, pravičáci, levičáci, i vy, vážená veřejnosti, buďte vítáni v chrámu moudrosti, vzdělanosti a dokonalosti. Pán dělá vzdělance a
došly slova. Co na to říkáš ty? Tak tohle jsem opravdu nečekal. Děkujeme za překrásné vystoupení našich milovaných učitelů. Byla to slast pro naše uši a čest slyšet takové tóny z úst našich idolů, učitelů. Takže prosíme ještě o jeden velký potlesk. Opět z trochu jiného soudku, na vážnější notu, přátelé, následuje reklama.